Máme tady nový díl Made in Japan a dneska jsme si s Honzou připravili speciální díl, protože se dozvíte, co bylo v papírech, když jsme kupovali Skylanea, když Verča seděla vzadu, co bylo s autama. Honzo. Ano, protože u tebe to bylo, co bylo v papírech, u mě bohužel, co bylo s autem. No prostě máš na kupy smůlu. Bohužel, bohužel. A na konci tohoto dílu si řekneme, co všechno s autama budeme dělat a na co se můžete těšit, protože myslím si, že speciálně u tebe, Honzo, to bude stát sakra za to. Je to tak. Honzo, tak asi začni ty. Co se stalo, když jsi Supru dovezl? Stalo se několik věcí. Já jsem ji vlastně kupoval s tím, že nejspíš fouklý těsnění pod hlavou. Protože jak všichni víme už z Drift projektu, rád si kupuju rozbitý auta s fouklým těsněním pod hlavou. To byla první věc. Jaká to je uchylka? Dělám to rád, naštěstí doufám, že jsem momentálně přerušil tady ten nákupní řetězec. Já jsem nedávno viděl Insta Stories, kde jsi skoupil Porsche a svítil mě motor. Jo. Ale to až někdy jindy. Vraťme se k Supře. Kupoval jsem to s tím, že bylo fouklý těsnění pod hlavou, což byl problém, který jsme chtěli vyřešit až potom, co to přihlásíme. Ve skutečnosti ten problém nebylo vůbec to těsnění, ale samotný přihlášení. Protože ve chvíli, kdy Lukáš už drandil po Frenštátu, po Ostravských horách, prostě mezi tím, co Lukáš už dávno jezdil, tak Supra jezdila po Čechách na podvalu a zjišťovali jsme, jakým způsobem uděláme technickou a hlavně kde. Já bych jenom chtěl říct, že podle mě ta Supra má pořád víc naježděno na podvalu než po cestě. Je to teď tak na stejnou, bych řekl, protože ve skutečnosti jsme to řešili fakt dlouho. Bylo to skoro čtvrt roku, strašně dlouho se to než dálo. Se to auto dostalo vůbec na papíry. Dlouho to stálo na různých místech na technický, spoustu lidí od toho dávalo ruce pryč, protože to tam přejelo, oni řekli, je, pravostranka, to dělat nebudeme, takže se pak museli dělat nějaký testace, dělala se kontrola výhledu, což dělal vlastně jak Lukáš se Skylinem, tak já se Suprou, ty jsi u toho dokonce byl. Paradoxně, já jsem si myslel, že přijdu na kontrolu výhledu, přijdu do nějaké haly, kde budou nějaké laserové vyměřovači a tak. No, tak jsem volal tomu pánovi, dobrý den, tak už jsem tady. Jo, počkejte mě u sportovní haly tam nahoře. No, tak čekám 10 minut, nic, 15 minut. A blíží se pán s igelitkou a s takovou tou tyčí na žaluzie. Říkám si, to nebude on. No a byl to on. Takže kontrola výhledu spočívá v tom, že pobíháte s garníží, s křídou a s metrem po parkovišti a měříte výhledy z auta, takže byla to docela sranda. Je důležité, že se v České republice dbá na vysoký bezpečnostní standardy a nepustilo by se tady auto, ze kterého není vidět. Přesně proto má asi každý své krajské město jednoho pána s garníží, kterýmu... To tě musím opravit, protože kontrola výhledu se dělá pouze v Praze a v Kopřivnici. Myslíš, že to je v Praze stejný? Můžeme to zkusit. Příští pravostranný auto vyzkoušíme v Praze. Každopádně potom, co mi Lukáš vyřídil kontrolu výhledu tady u pána z garniží, tak se začaly řešit značky. Potom, co to teda prošlo kompletní technickou, dostal jsem papíry, já jsem si je tam hrdě nacvaknul drcpáskou, což jsem vlastně nechal doteď, protože jsem nesehnal žádný hezčí rámeček. Ale potom, co jsme teda vyřešili přihlášení, tak Lukáš se těšil z toho, co bylo v papírech a já jsem se těšil z toho, že můj mechanik bude mít prémie. Strašně dlouho to trvalo, než se to prostě dal dokupit to auto. Já si myslím, že bys možná měl začít první tím pozitivním. Dobře, tak já vám prozradím to, na co jste se ptali už od prvního dílu. To je to, co bylo v těch papírech, když jsme zkoušeli Skye. Verča seděla vzadu a říkala, Lukáši, až přijdeme zpátky, nic neřeš, okamžitě nalož to auto na podval a odjíždíme pryč. Já jsem si pro vás ty papíry vzal tady sebou. Tohle si ukážeme až za chvíli, protože jsou to údaje z brzdy. Je tam dost rapidní skok v tom, jak to ten člověk přede mnou nechal naladit. Asi si vám to s Jiříkem dáme přímo do videa, ať to můžete vidět. No, ale nejpodstatnější držím tady v ruce. A to je to, že oproti Honzovi, který má auto poměrně v sériovém stavu,
Já si myslím, že v úplně sériovém stavu, až teda na podvozek, který je upravený, nebyl originál, a na kola. Jinak to auto je v kompletně sériovém stavu. A tak ještě tam doplnit to křídlo asi, ne? Nebo to tam není stok, nebo je? Já si nejsem upřímně jistý, protože já jsem ho viděl fakt na hodně Suprách, když jsem googlil, a mám pocit, že se na některé verze dávalo, ale pokud to někdo ví, tak mě může klidně opravit v komentářích. Yes. No, a to nejpodstatnější jsou tyhle dva první papíry. Tyhle dva první papíry je brutálně dlouhý seznam toho, co všechno v autě je a proč má takový výkon, jaký má, proč vypadá tak, jak vypadá. Projedeme si to jenom zběžně, my vám tam ten papír vložíme, ať můžete vidět, co všechno v tom autě je nasypáno, ale je tam vlastně turbína, je tam downpipe, máme tam potom palivové čerpadlo jiné, jo, jenom si to proletíme tak narychlo. HKS filtr, ten je poměrně docela velká položka, což jsem ani moc nechápal, že někdo dá za filtr až tolik. Hodně podstatná věc je EQMU, což je řídící jednotka, díky které se mohl ten výkon zvednout a mohlo se to auto posunout úplně na jinou hranici. Dá se s tím pracovat hlavně do budoucna, protože bez řídící jednotky se neposunete jen tak daleko. Škoda, že tam není plek, ale já jsem rád i za tu klasickou. Ty tam, Honzi, budeš dávat taky řídící jednotku? Já si myslím, že k tomu si něco povíme ještě trochu později. Dobře, nebudeme předbíhat. Dost podstatná věc, která tam je, tak je kit na vyrušení natáčení zadní nápravy, protože Skyline má natáčecí zadní nápravu. A já jsem za to i rád, že to tam je, protože s autem bych do budoucna chtěl sem tam rekreačně driftovat, protože to si řekneme za chvíli. Mezi tím, co se na něj Lukáš bude koukat a leštit ho v garáži, tak jako to dělá s Evolutionem, tak občas může rekreačně na něj dát nějakou ochranou další folii, trochu s tím podriftovat, utřít to a je domů. Ještě si povíme. Jako další z úprav, které jsou tady z tohohle sahodlouhého seznamu, jsou například tohle nádherné karbonové křídlo, nebo... Na který je Lukáš hodně háklivý, takže já bych jenom rád řekl, když někdy uvidíte Skylinea, nesáhněte na to křídlo. Potom tu je výfuk a spousta dalších věcí v interiéru, je volant, budíky a je toho fakt strašně moc, my vám to tam všechno dáme, protože by to tady nebyli asi do půlnoci, si myslím. Takže tohle je ta nejpodstatnější věc, proč Verča vlastně říkala, ať to auto okamžitě naložíme a odvezeme ho, protože celková suma všech těch úprav se blíží sumě skoro, za kterou jsem to koupil. Takže ve své podstatě já jsem to auto pořídil takřka za cenu těch úprav. Což si myslím, že je celkem fairový deal. Já si myslím, že jo, vzhledem tomu, že Verča, která jela se mnou a seděla vzadu a říkala, Lukáši, říkám, Veru, okamžitě ti říkám, že až přijde zpátky, je úplně jedno, jestli s tím autem něco je, prostě nalož ho na podval a odjíždíme rychle pryč, než si to rozmyslí. Já jsem to měl trošku jinak, protože bohužel většinou, když někdo upravuje supry, tak já nevím, jak to je se Skylinama, ale viděl jsem hodně málo fakt šeredných bodykitů na Sky. To je pravda. Většinou tam dávají GTR. Přesně tak, protože většina Skylinů je prostě GTTček kvůli pořizovací ceně, hodí na to GTRový bodykit a jsou spokojení. U supry není takovej rozdíl mezi NAčkem a mezi Twin Turbem, což znamená, že to často dopadá fakt špatně a lidi na to dávají příšerný bodykity. Já bych, promiň, že ti do toho skáču, já bych tady teď hodil třeba aspoň 5 fotek jako ano. Nějakých fakt povedených. A že jsou levný minimálně víc než klasický, protože když byste to pak chtěli dát do původního stavu, tak se bavíme o šílených číslech. Já jsem našel jednu s takovým predátorem úplně a měla i interiér celý z predátora a bylo to hodně špatné. Musím říct, že jsou teda často podsvícený stejně jako tvůj Skyline, který je momentálně ve play. Mně se to líbí. Ne, je to krásný, všichni jsme spokojení, zvedá to benzínkový street credit. Ale zpátky k supře a upravám. Já jsem hledal kus, který bude nezasažený tunerem. A ano, třeba ten výfuk, ten není originální, ale co se bude, to je věc, kterou bych stejně upravil. Tenhle tam zůstávat nebude, bude tam trochu jiný, o tom si povíme trochu později, ale o co mi šlo je, že jsem nechtěl žádný bodykit, protože Supra s bodykitem vypadá naprosto příšerně a já jsem chtěl vizuálně venek zachovat stok, maximálně si potom přidělat nějaký lipo,
a zbytek peněz investovat do motoru. To je to, co nás asi zajímá nejvíc. Já si myslím, že určitě. Hlavně Supra má už z výroby prostě tak nádherné tvary, že fakt je škoda do toho jakýmkoliv způsobem zasahovat. Hlavně mi se, Honzo, hrozně líbí tenhle nádherný stěrač. Mně se líbí i tvůj nádherný stěrač. Můj je pěkný, ale je aspoň trošičku schovaný, ale ten tvůj jezdí vlastně celý zadek toho auta. Ale je to výhoda, protože když pak jedeš v noci, trochu to přešlápneš, je to hlučnější, tak si nejseš jistý, jestli třeba za tebou jsou policajti, teď hustý jdeš, tak setřeš a vidíš, zjistíš, že to nejsou a můžeš pokračovat dál. Dobře. Má to své výhody, má to svoje výhody, ale vlastně ještě než se dostaneme k úpravám, tak Lukáš vám řekl, co zjistil z papíru, já vám řeknu, co jsem zjistil od mechanika. Bylo tam teda několik věcí, které jsem musel opravit, měl jsem hodně velký štěstí i s poštou, která mi ztratila balíček s nějakýma součástkama, který jsem potřeboval. Na to si pamatuju. Takže to změnilo hodně věcí, mě to úplně zkazilo sezónu, nemohl jsem s tím autem jít do Rumunska a tak dále a tak dále. V konečném důsledku je možná dobře, že si do toho Rumunska s tím nejel. Je to pravda, protože jak to dopadlo, uvidíte vlastně v jednom z mých videí, který je už možná venku. Na to se vlastně můžete podívat. Ale zpátky k těm opravám. Nejzásadnější věc bylo asi to fouklý těsnění pod hlavou, u kterého jsme zjistili, že to vlastně není jenom těsnění. Byla to hlava. Byla to prasklá hlava, která teda byla odeslaná k někomu, kdo ji může zavařit. No a ten pán zjistil, že je prasklá na více místech a že se to... Jako u BMW. Jako u BMW. Já nevím, proč to je stejný. Výhoda je, že mi nepraskla taková jedna potřebná věc, a to vačka, protože ty občas praskají, že když... To se někdy stává. To se někdy stává. To, co je výhoda, je, že twin turbo hlavy jsou poměrně drahé. Ale vzhledem k tomu, že tohle je verze bez turba, tak hlava stála nějakých 100 euro, což je asi 2500, 2700, což je férová cena. Hlavně tímhle docela srážíš takový ten strach všech, že si koupí japonské auta a stojí na ně všechno strašně moc peněz. Je to tak, díly, co jsem na tohle zatím kupoval, tak většina z nich byla víceméně dost levných, protože vždycky si musíte najít dobrý lidi, kteří vám budou zásobovat díly. Já mám třeba na Supru hrozně šikovný kluky z Holandska, od kterých jsem to koupil, který mají dílnu, kde dělají jenom japonský auta a zvládnou sehnat vlastně cokoliv na Supru, co je potřeba. Nabízeli mi, když bych chtěl palubovku na přestavbu, takže zařídí originál z Toyoty levostranou palubovku se všema součástkama. Takže vždycky to je jenom o tom, že musíte najít vhodný zdroj. Paradoxně mě praskly svody a našel jsem je v Praze. Tipni si, kolik stály svody. Nemám nejmenší tušení, kolik můžou stát na Skye. No tak je to japonské auto, takže to je hodně drahé. A nebo taky ne. Prozrak nám to. Koupil jsem je za 2000 korun. Což si myslím, že na auto, který v Česku je 6, možná 10, 34, i když to si myslím, že už je moc, tak sehnat svody za 2000 korun je podle mě skvělá cena. Samozřejmě ze zahraničí se dá sehnat ještě levněji, ale já jsem je chtěl prostě hned a věděl jsem, že ta suma je fakt dobrá. Hlava ve finále byla ta jednodušší věc na opravu. A to z toho důvodu, že i když vlastně celý ten proces toho zjišťování, jestli je prasklá, já nevím, co všechno zabral třeba měsíc a půl. Všechno to trvá strašně dlouho, ty procesy, no. Je to tak, když si to neděláte sami, tak to všechno trvá. Ale přišli jsme na další věc a to byl volnoběžný ventil. Taková malá součástka, ani ne moc drahá, sehnal jsem Janem asi za 40 euro nebo něco takového. Taková malá věc, která řídí otáčky. No a objednal jsem si ji právě od těch mých kamarádů z Holandska a pošta mi ji ztratila. Já jsem zrovna letěl na dovolenou a psal mi mechanik a říká mi, kde je ta součástka, že už to teda dávno mělo dorazit, tak jsem si říkal, co se děje, podíval jsem se na ten tracking systém a tam mi psalo, že in transit poslední 3 týdny, když to jde z Holandska, to je něco divný. Takže jsem volal kámošům, který říkali, že teda jako se to asi ztratilo, že budou volat na poštu a oni, že pošta prej neměla komu to doručit v servisu, kde je někdo pořád od rána až do večera. Potom z nich vypadlo, že to teda ztratili, že se to ani nesnažili doručit a že to budou kompenzovat a vrátí nám peníze. Mezitím, než nám vůbec tuhle věc sdělili, tak uplynuly 2 týdny, takže já už jsem se naštval, objednal jsem znova tu součástku z eBay, protože oni už neměli další,
Ta dorazila asi za 2 týdny, protože šla z Hongkongu, dorazilo to sem a my jsme konečně mohli fungovat. Takže jenom, než jsme byli schopní zprovoznit to auto, získat značky, tak to zabralo skoro půl roku. Je to tak, no. Není to o tom, že si koupíš auto tady v Česku, skočíš na úřad, zapíšeš, nahodíš značky a jezdíš. Ten proces je prostě hrozně zdlouhavý, abyste dostali všechno legálně na značky, tak jak má být. A hlavně, abyste to auto dali dokupy, protože ne každé auto, nebo žádné auto podle mě starší, není ve 100% stavu nikdy. Právě, takže tohle všechno bylo potřeba udělat, než jsme se vůbec mohli bavit o úpravách, o kterých jsem se vlastně bavil v jednom z minulých dílů, že se na tom teď vyměnil podvozek, který jsem se objednával na Race Shopu, a to je jediná úprava, kterou jsem stihl udělat. A bylo to z toho důvodu, že mi ten předchozí podvozek nevyhovoval a to auto bylo moc měkký, což znamená, že to hoblovalo moje gumy. Hlavně to nesedlo tak, jak mělo. No, ale Honzo, to nejpodstatnější, co chci od tebe dneska slyšet, je to, co chystáš s tím autem. Tohle je vlastně poslední díl Made in Japan předtím, než to diváci uvidí v garáži. Protože přijde díl, který bude jenom čistě o úpravách a to hlavní bude turbo. Jenom chtěl říct, kámo, no ty řekneš prostě, no dáme tam turbo. Kámo, ty máš tu Jay-Z a dáš do toho turbo. Víš, jaký máš obrovský potenciál v tom motoru? Je to tak, ten potenciál je velký. My jsme řešili, jakým způsobem to uděláme. Protože jsou dvě možnosti. Buď můžeme vyndat tohle jezeto, který je bez turba, což je G-čko, a dát tam GTE, což by znamenalo, že ho vyndáme z nějaký jiný Toyoty, Lexusu a vložíme ho do Supry a jemu naladíme tak, jak bychom si ho představovali. Jenom. Mimochodem, já bych chtěl říct, že koupit RBčko a koupit tu Jay-Z je obrovský a markantní rozdíl v ceně. RBčko v Polsku jste schopni koupit třeba za 25 000 Kč. Neo. Což jo, je skvělá cena. To je moc dobrá cena. Za kolik se dá koupit tu Jay-Z? Když by si měl velký štěstí, tak ty oturbený seženeš kolem 100 000. Takže je tam hodně velký rozdíl. Samozřejmě ten motor je úplně někde jinde. Ten motor má potenciál až 600 koní, aniž by ses v něm musel nějak extra hrabat a dělat tam nějaký pojistky, aby to utáhlo víc. Dobře, Honzo, ale kolik tam seš koní ty? Víc jak 600 koní určitě. Počkej. Ty tam chceš 600 koní? Ne, já bych tam chtěl něco mezi 400 až 500 koní. Já bych hrozně chtěl, abys tam měl maximálně 446 koní. No, 450 zní jako něco, na co budem targetovat. Tak to je v pohodě. Já jsem se bál, že řekneš totiž 500 plus a v tu chvíli by mě čekalo spoustu úprav na motoru. 500 zní vlastně krásně, pojďme si to zaokrouhli. To je ono, to je takový hezký číslo, uvidíme. Já si myslím, že o tom se budeme muset hlavně promluvit po tom, co dojedeme do garáže a zjistíme, jaká bude naše cesta. Akorát nechápu, proč mě musíš stavit do takové situace. Ty moc dobře víš, že já jednou chci auto, které bude mít 505 koní. To je jedno, prostě 500 plus. A ty mě teďka tady stavíš do situace, že to mám taky dělat? No, já chci dát určitě víc koní než v Mustangu, protože Mustang má 420. A jo, tak víš 425. To ne. Ne? Co kdybych zvednul Mustanga? 500 tak. Koní. Pojďme dát kompromis, 500 koní. A ty mě navštívíš v zimě v garáži. Děkuji ti. A půjdeš rovnou investovat peníze do svýho auta. Já bych jenom chtěl říct, že co já určitě chystám, na mém motoru, nebo i sériově, se to turbo dávalo dolů. Já ho chci dostat nahoru, aby nebylo v takovém teple, a hlavně tam chci dát mnohem větší sání, aby tam byl mnohem větší přísun vzduchu. A možná je tam i potenciál toho, že když dám tyhle dvě věci, tak budu schopný to naladit na těch 500 koní. Protože, zase vám dáme tady screen těch papírů, ale v tom autě bylo 324 koní, když ho ten původní majitel koupil. No a ze 324 koní z toho vytáhali 446, což si myslím, že je docela dost rapidní rozdíl. Lukáš si nechával dělat folii od Folia Setu, já jsem to měl domluvený taky, Supra měla jít do nějakého hezkého repu, ale já jsem se bál, že ty schnilý místa, které na tom autě teď jsou, takže se pod tou folií... Myslíš tady tu obrovskou díru? Nesejí na to. Já jsem se trochu bál, že tyhle rezavý místa, které jsou na Supře, které chyba je dost méně než na Skylineově, akorát to teď nevidíte, protože to je pod folií, takže se ještě rozlezou. A proto jsem si řekl, proč s tím čekat, tam udělat turbo,
to chce nechat opravit a chce to nechat nalakovat zase do černý, protože se mi ta Supra v té černý hrozně líbí. Rozhodně. Sice to je hrozně nenápadný, když to postavíš vedle toho Skylineu, tak ta modrá, kterou ti tam dali, je fakt nádherná. Ta barva se mi strašně líbí. Ale hlavně hrozně hluboká. Je a ten lesk je strašně skvělý, ale Supra, když je černá, tak je to je dokonal. Úžasný a bude to takový můj Batmobil. Hlavně když jede po cestě, tak z toho jde fakt respekt z toho auta. Honzo, dobře, pojďme si teďka říct, co jsme v letošním roce teda všechno stihli udělat. Ty už si tam v minulém videu zmiňoval nějaké rádio, podvozek, kola. Kola jsme si mimochodem dali vlastně úplně stejné, akorát Honza má takové grafitové se zlatýma šroubama a já mám černé s modrýma šroubama. Jinak jsou ve své podstatě identické. Občas bychom si je mohli vyměňovat, takže si dáme třeba jedno a jedno, budeme jako teplý bráchové. Dobře, to zní skvěle. Ne, každopádně ty kola jsou nádherně konkávní a myslím si, že k těm autům dokonale sedí. Jako další dost podstatná úprava, kterou jsem udělal a Honza ji zmiňoval, tak je folie. Ano, spousta z vás si možná řekne folie, proč si na to dal folii. Z jednoho jediného prostého důvodu. A to je ten, že já jsem nechtěl dělat celolak do té doby, dokud to auto nebudu chtít rozebrat do šroubku jako Evo. Pak už s ním jezdit nebudu. Bohužel, jako s každým tvým autem. Ale s Evem jsem teďka jezdil. Příští rok čekejte rozebírání do šroubku E36. Ne, domluvil jsem se s klukama z folia, protože tam prostě dáme folii, která fakt by the way je nádherná. Moc pěkná. A jednou, až na to přijde čas, tak to auto půjde kompletně do kastle a kompletně ho postavím. Vzhledem k tomu, že jsem nazbíral spoustu zkušeností renovací Eva, tak vím, na co si dát pozor, co třeba udělat i líp. Hlavně tohle je úplně můj klenot, který chci udělat fakt úplně do detailu. Já se ale stejně stojím za názorem, že i když si auto uděláš hezký, tak by si s ním měl jezdit stejně jako předtím. Protože ale já jezdím. Jakou z toho pak máš radost, když přijdeš do garáže, otevřeš si monstra a koukáš se na auto? Ale všechny s ním jezdím. To teď děláš s Evem. Ale jezdím s ním. Kluci teda udělají tu folii, rozleštili světla, udělali to esteticky hezčí. Ve své podstatě já jsem na Skylineu dělal jenom estetické úpravy. Nebudem brát to, že jsme vyměnili oleje, vyměnili jsme prostě veškeré filtry a tady tyhle věci. Ty jsi vlastně sedačky nechal sériové, ještě ty čekáš? Zatím, já čekám, já mám jedny, který bych chtěl, ale možná se stejně budu muset vybrat nějaký jiný, protože já jsem si vybral, extrémně drahý. Já jsem si vybral, jsem si skořepiny od Sparka z Race Shopu. Ty víš, jak jsme vypadali teďka, když jsme sem přijeli do Pardubic, protože tohle video točíme v Pardubicích, nejsou úplně na dlouhé cestu. Lukáš mi každou půl hodinu volal a brečel, že jako tady už to auto nechá a nebude pokračovat. Já bych jenom chtěl říct, že se mnou jede Jiřík druhý a tento vyřešil velmi elegantně cestu zpátky. Moc pěkný polštářek. Ale zase v té sedačce se sedí fakt dokonale. Ten pocit z jízdy je úplně někde jinde, když se utáhneš pásama a když se projet, tak oproti sériovým sedačkám, ve kterých si lítal, tak v těchto krásně sedíš a ta jízda je zase úplně o level někde jinde. Ty jsi stihnul udělat vlastně za sezónu tyhle vizuální věci, já jsem to stihl trochu zrenovovat, aby to bylo provozu schopného stavu a teď nás vlastně čekají mě výkonnostní a estetický a tebe... Já bych chtěl taky výkonnostní určitě, protože chci dávat to turbo nahoru a to sání. A potom ještě nějaké estetické doplňky, chci tam dávat ještě lipa a chci to jakoby trošičku ještě pozměnit. Ale ve své podstatě já jsem toho fakt oproti tobě stihl spoustu, protože tam mám ty sedačky, jo, mám tam nábu na volant, pásy a prostě spousty dalších věcí. Aerokeče jsem měnil, světla se renovovaly, jak jsem říkal, kola, brzdy, destičky jsem měnil. To je ve své podstatě asi úplně všechno. A folie jsi tam dal na sklo? Ne, ta byla. Ne, máš pravdu, folii jsem dával taky. To je ve své podstatě asi tak úplně všechno, co jsem stihl, ale v kanceláři mám ještě jednu hodně zásadní věc. A to je ta, že tam mám samosklonný diferenciál. Protože GTTčko je zadokolka, co jsem strašně i chtěl. A chtěl bych s tím výjimečně fakt si zadriftovat nebo se tom povozit. Protože Honza tam třeba má úplně skvělý samosvor a jde mu to parádně. Dneska to trochu šlo, já jsem myslel, že to nezvládne, ale... My jsme měli vysílačka Honza. Kámo, dívej, já to zkusím, ale moc to nepůjde.
a vyletěl úplně vrata a úplně letěl celou dobu. Říkám, jo Honzi, vůbec ti to nejde, vůbec to nefunguje. Tak jsem jenom tak si vzpomněl, jak mi tam leží u kancelářského stolu ten diferák a říkám si, jo, já se těším, až ho tam dám. Ono to šlo, já vlastně čerstvě po tom, co jsem to koupil, tak jsem zkoušel lehce, jestli to půjde, protože tam byl štěrk a na tom jo, to za garáži jsme to šlo poměrně jednoduše, ale já jsem tam měl extrémně světý gumy, na kterých to problém nebyl. Ale já mám doma taky přichystaný diferáček. Sehnal jsem si na eBay za 3 500 korun zavařený diferák na sitru. Fakt, to jsi mi ani neřekl. Ale vidíš to? Zase za 3 500. Na 36 se ženy třeba za 15. Já jsem to právě viděl, já jsem prohledal vyloženě díly na supru, když jsem se nudil na dovolení a prostě jsem objednával a říkám, z Anglie diferák na supru zavařený 3 500 korun? Rovnou objednával jsem, to tak mi to odeslal a těším se na to, až to tam bude, protože já bych si chtěl taky výjimečně driftovat. Možná třeba se uvidíme na nějaké exhibici, nebo připravíme nějaký event, kde vás tomu budeme schopni povozit a trošku si s ním zadriftujeme. A nebo uděláme video, kde budeme driftovat podobně jako s bavorákama dveře na dveře. Já dokud to nemám v laku, tak můžu. Asi ne, asi, tohle se asi nestane. Ale já se každopádně hrozně těším, až tam ten diferák dáme, protože to auto bude zase fungovat úplně jinak. Tak jo Honzi, já si myslím, že tohle je k našim autům úplně všechno. Vy jste se teďka dozvěděli to, co bylo v těch papírek, což vás tak strašně dlouho užíralo, že to nevíte, a já jsem si to držel pod pokličkou až do tohohle dílu. Díky, že jste koukali na tohle video. Pokud vás to bavilo, budeme rádi, když nám dáte like. Do komentářů můžete napsat cokoliv, co by vás zajímalo, můžete se na něco zeptat, my se na to pokusíme zase odpovědět. Určitě, pokud nepadla nějaká věc, která vás zajímá, fakt to napište, my na to s Honzou poctivě sedneme, odepíšem vám a budete vědět úplně všechno. A to už je od nás úplně všechno. Mějte se krásně. Mějte se hezky. Zatím, čau.